Aha, aha, hej, aha, tvrdé, poslouchej, hej, aha, hej, hej. More, když jsem přišel do pokoje, nevěděli jste, kdo to je. Zavřu pičo dveře, začnu pálit keře. Ukážu ti pičo, komu tady nejvíc sebe. Ukážu ti, komu tvoja holka hulí pele. Ukážu ti co, ukážu ti jak, ukážu ti hip hop, pičo je to tak.